Děkuji, dobrý den. Uh, tahle přednáška se bude zabývat zabezpečení e-mailové komunikace, a to konkrétně zabezpečení e-mailové komunikace při přenosu e-mailů. Mé jméno je Jakub Onderka, pracuji jako bezpečnostní analytik na uh, vládním CERTu, někdy se tomu taky říká GovCERT.cz, což je součást Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost, který vznikl přibližně před pěti, šesti lety jako ústřední orgán státní zprávy, který se má právě zabývat kybernetickou bezpečností celého státu. Nejenom jakoby státní zprávy, jak se to může často milně vykládat, ale opravdu těch nejdůležitějších uh, systémů, které ten stát má pro fungování společnosti. To, a to je nejen jako ve státním uh, vlastnictví, ale třeba i v soukromém. Uh, když jsem nastoupil před uh, Téma sedmi rokama na NUKI, protože on ještě byl součástí Národního bezpečnostního úřadu, tak vlastně skoro od první chvíle, co jsem tam pracoval, tak jsme se zabývali bez, zabezpečením e mailové komunikace. A ten stav stále a, a ani tehdy nebyl dobrý. Když to trochu zjednoduším a ukážu to na příkladu z reálného fyzického světa, tak 10 e-mailů, které si jako posíláme mezi sebou nebo firmy mezi sebou, tak jsou jako korespondenční lístek. Prostě kdokoliv, kdo ten lístek vezme do ruky, tak si tu zprávu může přečíst, může nějakým způsobem upravit a poslat dál. A ten příjemce, ani ten odesilatel vlastně nemá úplně možnost si ověřit, jestli, ten, jestli ta zpráva byla upravená nebo ne. To znamená, kdokoliv po té cestě při té komunikaci toho e-mailu, 10, e-mailů si může jako ten e-mail přečíst nebo ho upravit. Zhruba 80% těch e-mailů je něco, čemu bych připodobnil jako dopisní obálka, kde ten e-mail je uvnitř, což znamená, proto aby jsme se dostali do toho e-mailu nebo ho mohli upravit, tak už musíme narušit nějaké bezpečnostní opatření. To znamená, tady v té obálce je to nějaká, je to tím, že to zalepené, to znamená teoreticky už by to šlo poznat tím, že to někdo otevřel, že by se tam třeba dala dát nějaká pečeť a podobně. Na pouze 10 těch e-mailů je něco, něco, co by se dalo jako říct, že je opravdu jako zabezpečená komunikace, tak, jak by to mělo být tak jak to třeba známe z webových stránek. Ta situace u zabezpečení milové komunikace je tedy jako mnohem horší, než je zabezpečení třeba webových stránek internetového bankovnictví nebo jakýchkoliv jako webových stránek dnešní době skoro už, kterých přistupujete. Proč tomu tak je? Je to z toho důvodu, že vlastně do protokolu Somotopo se dostalo něco, něco, čemu se říká oportunistické šifrování. To znamená, že totiž jako samozřejmě ta předchozí internetová doba před rokem 2000 byla jako ty, ty, ty společnosti a ty provozovatele si věřili, internet nebyl tak rozšířený, takže ani jako ta důležitost toho nebyla tak vysoká, těch přenášených informací, primárně tam bylo akademické prostředí a tak dále. Takže na tom ten svět úplně ještě nezávisel, ale postupně se začalo jako zjišťovat, že samozřejmě to zabezpečení těch komunikačních protokolů je důležité a proto v roce 1999 vzniklo RFC, které vlastně jako zavedlo oportunistické šifrování. To znamená, je to, byla to nějaká zpětně kompatibilní metoda k tomu, aby si ty Semotopo po servery mezi sebou mohly povídat zabezpečeně a vlastně si mezi sebou říct, že, podpor, že oba dva podporují zabezpečené spojení a když tohle vlastně si mezi sebou řekli, tak už to spojení funguje šifrovaně. Tady tohle vlastně šifrování start TLS nás chrání proti útokům typu man middle to znamená útoku typu muž uprostřed, kde vlastně útočník má přístup k té komunikaci nebo k nějakému síťovému prvku, skrz něj ta komunikace probíhá. Ale chrání nás pouze proti pasivnímu man-in-the-middle útoku, to znamená pouze proti tomu typu útoku, kdy útočník nemá možnost nebo nechce nějakým způsobem tu komunikaci upravovat. Pokud útočník má možnost nebo schopnost tu komunikaci upravovat, tak takzvané aktivní man in the middle, uh, tak uh, má možnost i tu komunikaci odposlouchávat. Hned si to ukážem. Co je důležité říct, že to starté TLS chrání pouze proti pasivnímu tomu man in the middle útoku. Když si to trochu ukážeme na nějakém schématu, tak takhle přibližně schematicky vypadá komunikace dvou serverů. Typicky to probíhá tak, že se naváže spojení TCP na portu 25 a to spojení je cleartextové, to znamená, vyměňují si zprávy v běžném textu, který může kdokoliv číst a kdokoliv upravovat. A na základě toho, že se tam objeví, že ten server o sobě řekne, že podporuje start TLS, to znamená ten server, na který se uh, zkusí, na který posíláme tu poštu, tak vlastně oznámí tady tenhle clear textově, že podporuje start TLS, ten odesílající server uh, souhlasí s tím, pokud taky podporuje, tak se naváže uh, šifrované spojení. A to šifrované spojení, které pak probíhá dál, tak už je opravdu jako na úrovni dnešních standardů obvykle. To znamená, už ten útočník nemůže číst tu zprávu. Takže, jak jsem říkal, start TLS zabezpečuje nás proti tomu pasivnímu uh, způsobu man to útoku. Co ale, když ten útočník má přístup na ten router například a může tam něco měnit? Může tu komunikaci upravovat? Uh, obvykle to funguje tak, že uh, ten útočník odstraní z té clear textové komunikace ten řetězec start TLS. Je to vlastně velmi snadné, dá se to prostě udělat pomocí jednoho rekexpu, který prostě hledá v té clear textové komunikaci tady ten řetězec start TLS. Pokud ho tam najde, tak ten řádek odstraní nebo ten paket prostě neodešle. A na základě toho si ten server, který vlastně posílá tu poštu z uh, mxexample.com na mxexample.org, tak, pardon, tak ten server si vlastně řekne, no tak aha, tak ten server to šifrované spojení nepodporuje, tak já mu tu poštu, pardon, tak já mu tu poštu pošlu vlastně nešifrovaně. Tak, jak se to dělalo dřív. Uh, a pokud má útočník teda možnost na tom routru, pardon, A pokud ten útočník má možnost teda uh, tu komunikaci pak si třeba odesílat k sobě a číst si veškerou tu komunikaci. Právě proto, že ta komunikace už probíhá nešifrovaně. Dá se to ale dělat ještě jako uh, chytřej. Není potřeba uh, odstraňovat Start TLS, uh, protože v rámci uh, tady toho Start TLS, v rámci XMTP komunikace, i když tam máte certifikát, tak se neověřuje, O, ten certifikát, jestli je validní, jestli je vystavený pro správné, pardon, <těk> ja, jestli je vystavený pro správný SMTP server, Ale vlastně ten SMTP server na základě uh, RFC platných tak má akceptovat jakýkoliv certifikát, který se tam uh, ukáže, takže klidně self-signed, klidně vystavený pro úplně jiný server, klidně expirovaný, vlastně na tom certifikátu vůbec nezáleží. Takže to je jako druhá metoda, jak ten útočník může uh, tu komunikaci narušit v rámci aktivního man in -the middle útoku a číst si veškerou e-mailovou komunikaci. Uh, já jsem to porovnával trochu s tím provozem na webových stránkách přes protokol HDTP, HDTPS. Vlastně celý ten průmysl, jak mi připadá, tak on se opravdu jako zaměřil na to, aby se zabezpečila ta HDTPS komunikace a dalo se do toho jako hodně peněz, hodně investit ze strany prohlížečů a různých firm. Máme na to vlastně jako různé výzkumy toho, jak to vlastně vůbec celý funguje prohlížeče dělají jako velmi časté změny toho na základě i chování uživatelů, jak vlastně přistupují k těm zabezpečeným webovým stránkám. Ale u toho e-mailu vlastně tam přestože z mého pohledu je to možná stejně nebo možná i důležitější než zabezpečení webových stránek často, protože přes ty e-maily přece jenom si posíláme velmi citlivé přístupové třeba údaje nebo i samotné ty e-maily obsahují velmi citlivé údaje. Uh, tak uh, ta, ta, investice do toho ze strany uh, uh, toho průmyslu tak uh, není moc velká. A vlastně to není ani moc téma uh, k diskuzi. My jsme se vlastně, jak jsem říkal, že jsme se tím zabývali dlouhodobě, tak uh, já jsem v únoru roku 2020 udělal takový test uh, 18 významných institucí v České republice, jak jsou na tom se zabezpečením mailové komunikace. A tehdy ten test jako dopadl celkem katastroficky z těch 18, tak tři instituce vůbec neměly zapnuté uh, příjem šifrované pošty pomocí protokolu StartTLS. Start Takže veškerá ta e-mailová komunikace, která mezi nimi probíhala, respektive minimálně na té straně pro ten příjem těch e-mailů, uh, tak vždycky byla nešifrovaná. Uh, pět institucí vlastně povolovalo i nějaké dávno prolomené algoritmy, to znamená různě 40-bitové RC4 uh, či desk, DES, uh, 56-bitový DES nebo SSOL verze 3. Byly tam různé zranitelnosti na gem nebo Poodle. Pět z těch institucí mělo jako nějaké drobné problémy v nastavení a pouze čtyři z nich mělo všechno v pořádku. Takže ten stav jako nebyl vůbec tehdy před těma třema rokama i u tady těchto významných institucí jako dobrý. No a i vlastně, pokud to všechno měly nastavené správně, i těch, institu, těch čtyři instituce, které měly teoreticky všechno v pořádku, tak stále i u nich nebylo možné, jako stále byly, to bylo nastavené tak, že to bránilo pouze tomu pasivnímu odposlouchávání, pouze proti tomu pasivnímu in the middle útoku. Uh, jako výhoda je, že aspoň nějakým způsobem byly ty útoky možné. I pokud to máte nastavené teda správně, jak jsem říkal, tak, tak je to aspoň jako výhoda v tom, že některé ty typy útoku dokážete detekovat. Například z logu se můžete podívat, že běžně vám 90% e-mailů chodí šifrovaně a náraz vidíte prostě v těch lozích, že to spadlo na 10% nebo na nulu. To znamená, že se asi děje něco špatně, že někde prostě probíhá něco, co by probíhat nemělo. Nebo že třeba některý odesilatel který vám běžně opravdu jako posílá e-maily a, to starte, ale je tam prostě fungující, tak zrovna u toho odesílatele se prostě stalo něco, co by se stalo, jakože ten počet těch e-mailů Uh, klesne zabezpečených zašifrovaných na nulu, což je taky jako možné zjišťovat z logu, ale není to prostě úplně jako jednoduchá věc, asi to není prostě věc, které by, uh, by detekovaly běžné nástroje uh, pro zabezpečení. Jo, prostě vyžaduje to si napsat nějaký skript a kontrolovat to pravidelně, co se vlastně děje v té síti, nebo si napsat nějaký uh, warningy, které vám pak budou chodit na mail nebo na nějaký jiný uh, nástroj, abyste to pak mohli řešit. Ale je to dobrý taky výchozí bod pro další zabezpečení. No a jakým teda způsobem to jako vlastně řešit? Protože tady jsme si řekli, OK, tak uh, ta situace není dobrá, chceme se chránit i proti tomu aktivnímu menindomidu útoku. Nejsou to teoretické útoky, jsou to jako útoky, které se opravdu dějí, možná ne tak často, jak třeba nějaké ransomwareové útoky, ale zas uh, tím, jak jsem říkal, že je to relativně náročné na detekci, tak my vlastně nevíme, kolik tady těchto útoků se děje ten ransomware vždycky jako zjistíte, jo, protože prostě ten útočník je tak hlasitý a udělá takovou neplechu, že to prostě ten ransomware víte, že se stávte v té vaší síti. Ale to, že vás někdo odposlouchává, toho si nemusíte všimnout po několik let, klidně. O, takže co se s tím dá dělat? A vlastně přišly dvě řešení, které nám zajišťují vynucení šifrování mezi servery. tím prvním řešením je technologie DANE, nebo DANE, nevím, jak se to čte přesně. To, tahle technologie vyžaduje dns a právě proto, že dns v některých státech není úplně populární a oblíbená technologie, tak výrobci od Google, Microsoftu a dalších přišli s tím, že vymyslí konkurenční technologii MTA, STS. Ani jedna z těch technologií nebyla a stále není jako široce podporovaná, a druhý problém je tak, aby ty technologie správně fungovaly, tak je musí podporovat nejenom příjemce, ale i odesilatel. Takže pod, musí tu pod technologii podporovat obě strany a to je vždycky jako největší potíž při zavádění takových technologií, protože vlastně každý vám řekne, no proč bych to zaváděl, když ta moje protistrana to stejně nepodporuje. Proč já bych investoval prostředky do něčeho, co vlastně v 90 případů bude zbytečné protože ty naši protistrany, kterým píšeme e-maily, nebo od kterých e-maily přijímáme, tak tady tohle nepodporují. Takže vlastně bylo potřeba zvolit nějaký přístup, který tu popularitu tady těchto technologií uh, zvýší, aby se to stačilo pro ty uh, výrobce těch technologií a i pro ty provozovatele různých SMTP serverů vyplácet, aby si řekli, jo, tohle dává smysl, protože už to podporuje někdo jiný. Já ještě trochu popíšu, jak fungují ty jednotlivé technologie, Uh, tak ta technologie Dan, DAN je taková jako jednodušší, protože stačí vlastně přidat jeden TLS záznam do uh, DNS. TLS záznam je takový specifický typ záznamu, není už si úplně populární, a, ale vlastně jednoduše řečeno, nebudu to vysvětlovat úplně do detailu, tak do DNS, do specifického uh, DNS záznamu umístíte vlastně otisk certifikátu když to zjednoduším, tak ta doporučovaná, doporučovaný způsob je do toho, co... Pardon. Do toho, dá doporučovaný způsob využití je do toho DNS certifikátu umístit otisk veřejného klíče, a vlastně to funguje pak velmi jednoduše, když vy uh, navazujete spojení s tím SMOTOPO serverem, tak si ověříte, jestli ten TLS a záznam tam existuje. Uh, pokud ano, uh, tak uh, prostě si ověřujte, ověříte, jestli ten certifikát, který vám při tom start TLS uh, na, ta strana nabídla, a pokud prostě sedí tady ty, ty hashe, ty otisky toho certifikátu, tak to spojení je zabezpečené. Pokud by se náhodou stalo, že ten certifikát nesedí, nebo že ta strana to TLS nenabídne, tak se vlastně ten e-mail neodešle. To znamená, OK, narušili jsme dostupnost té služby, ten e-mail neodešel, ale zabránili jsme tomu, aby byla narušena důvěrnost nebo integrita toho e-mailu. Podobně to funguje v tom TLS, že pokud máte prostě při běžné webové stránce a vybrší vám certifikát, nebo tam dáte certifikát, který tam nepatří, tak prostě to spojení se nenaváže ale za cenu toho, že se zabezpečila ta důvěrnost a integrita. Ten MTA, MTA, STS jsem řekl, že vznikl později pro Dane, pod, později, protože prostě někteří, hlavně američtí cloudoví poskytovatelé, mají problém stále s DNSekem. Já přesně netuším, co mají za problém, ale například Microsoft do dnešního dne stále neimplementoval DNSek ve svém cloudu. Postupně to třeba zavedl Google, Amazon, jestli se nepletu, a další, ale Microsoft s tím má nějaký stále problém. A proto vymyslel jako mnohem složitější řešení a to to, že vlastně do DNSK, do txt záznamu, umístíte o, texte, do txt záznamu speciální string a pak vlastně ten samotopo server se musí připojit na hodotopo pomocí protokolu DTPS na specifickou URL, kde si ověří, že vlastně ten server podporuje nebo vyžaduje to zabezpečení pomocí start TLS a že musí nabízet správný certifikát a podobně. Je to mnohem složitější a náročnější cesta a dokonce k tomu ještě méně bezpečná, to si pak ukážeme. Ale principiálně to funguje tak, že jak jsem ukazoval ten schéma minule, před chvílí, tak uh, pokud by byl zase ten router od uh, nějakého poskytovatele v mezice cestě napadený, uh, byl by tam útočník, chtěl by získávat uh, komunikaci uh, a tím, že například odstraní ten start TLS řetězec, uh, tak ty servery si mezi sebou předají jiným kanálem nebo respektive zabezpečeným kanálem pomocí dns -seku, uh, informaci o tom certifikátu. A pokud by ten útočník se pokusil uh, od, odstranit ten CMTP start TLS řetězec a přesměrovat si tu poštu k sobě, tak to vlastně neprojde, protože ten server zjistí, že ten certifikát buď nesedí, anebo že ten server vůbec nepodporuje start TLS. Takže tím jsme, tímhle jsme ochránili důvěrnost a integritu těch přenášených zpráv při tom transportu mezi těma dvěma CMTP serverama. A my jako Nuky jsme přemýšleli, vlastně, co se s tím dá dělat. Jako co vlastně můžeme v téhle oblasti nabídnout a jak vlastně splnit tu naši misi vytvářet bezpečnější kybersvět v České republice. První ta varianta je vždycky jako nedělat nic. Volí většina států Evropské unie a je na světě. A prostě to nechávají na těch provozovatelech jednotlivých serverů. Jak si to nastaví, ne, ne, vlastně ani si jim s tím moc nepomáhají. Pak vlastně druhá varianta byla nařídit zavedení aspoň základních bezpečnostních mechanismů, to znamená aspoň říct ten start TLS, že musí všichni podporovat a dal, další nějaké bezpečnostní technologie. Ale jak jsem říkal, tak jak tohle by bylo také polovičaté řešení. Jo, o, a, OK, něco by to vylepšilo, bylo by to fajn, ale neřešilo by to problém s tím aktivním man-in-the-middle útokem. No a tak třetí varianta bylo si vybrat jednu z těch technologií, kterou jsem před chvilkou prezentoval, a říct, že jedna z těch. A té organizace musí jí zavést. Dlouho jsme přemýšleli nad tím, kterou tu technologii zvolit. Samozřejmě tady byla na stole varianta zavést obě technologie, což ale se nám ukázalo, že by jako nebylo vůbec vhodné. Bylo by to náchylné na chyby, těžký na debugging a samozřejmě nákladné, takže jsme chtěli opravdu zvolit pouze jednu z těch technologií a nenařizovat obě. No a pak ještě vlastně důležité věc je, jakou, to už je taková právní otázka, jakým způsobem to nařídit. O, máme vlastně tři varianty nějaký. První je doporučení, prostě že dáme na webové stránky o, dokument, jak si mají ty správci e-mailových serverů tady ty věci nastavit. O, pak se občas volí nařízení vlády, které třeba o, zavádí to, že všechny úřady musí mít o, přístupné webové stránky přes IPv6 a musí mít o, podporu pro DNSek. Já bych to v praxi označil jako silnější doporučení, ale ta vymahatelnost je jako relativně nízká. A ta třetí varianta byla ze zákona kybernetické bezpečnosti něčím, čemu se říká ochranné opatření. A nakonec jsme zvolili vlastně tu nejsilnější variantu, to ochranné opatření. Je to taková jako právnická věc, protože tady vidíte, že to jsme vydali tři dokumenty, které mají dohromady 40 stránek zhruba. Kde vlastně popisujeme, co ty správci e-mailových serverů musí zavést. V tom, ta první, ten první dokument ještě musí obsahovat, proč to mají zavést, takže jako zdůvodnění každého toho kroku, proč je potřeba. A ten druhý dokument popisuje, jakým způsobem to mají zavádět, taková vlastně doporučení k tomu zavádění. A ten třetí dokument pak popisuje spíš jako z často kladené otázky z té právní oblasti, aby jako věděli, kdo to má zavádět a koho se to týká. Vydali jsme to v roce 2021 na 11. října. Tehdy se to totiž týkalo, v roce 2022 začínalo České předsednictví v Radě Evropské unie a chtěli jsme vlastně zvýšit zabezpečení milové komunikace právě před tím předsednictvím, kde se prostě očekávali potenciálně nějaké problematické typy útoků a mohlo by to narušit důvěryhodnost České republiky, třeba i v rámci těch mezinárodních partnerství a v rámci Evropské unie. To ochranné opatření nevyžaduje, jako vyžaduje relativně velké množství různých technologií a různých opatření. Nebudu je všechny vymenovávat, ale to nejdůležitější je, že jsme se vy, pro tuhle prezentaci, že jsme se rozhodli využít a nařídit uh, technologii dade. Uh, jenom aby to bylo ještě jasné, tak tady tahle, uh, tohle opatření uh, musí zavádět pouze organizace, které spadají pod zákon o kybernetické bezpečnosti, a ještě pouze některé. Ne, když ne každá organizace typicky třeba uh, banka, tak u ní je regulované, tento, že funguje to bankovnictví. Ale a jakože prostě zpracovává ty platby a není jako vyžadované to, aby měli zabezpečený e-mail. Takže není to, pra, ne, neznamená to, že všechny organizace pod uh, pod regulací o kybernetické bezpečnosti musí zavádět tady uh, tahle opatření, ale pouze některé. V současné době je to zhruba 140 organizací, ale to si pak ještě řekneme. A proč jsme se teda rozhodli jako vybrat to DEIN? Uh, jak jsem říkal, tak uh, to MTA a SETOSO je uh, prostě komplikované. Je potřeba zaprvé nastavit DNS záznam a přidat ten soubor na ten, na ten web. Typicky v těch státních organizacích ten web třeba zpravuje nějaká externí firma, takže to prostě znamená další nějakou komplikaci uh, pro toho správce. Uh, nemusí pouze změnit DNS záznam, ale musí třeba napsat ticket na externí firmu, která to tam musí nějak zapracovat a tak dále. Je to prostě komplikace navíc. Je to samozřejmě náchylné na nějaké chyby když vám vyprší certifikát na tom TLS serveru, tak, musíte, tak vám to přestane fungovat. Musíte provozovat dalšího toto server. Jo, Prostě už nejenom, že kontrolujete certifikát na tom e-mailovém serveru, ale i na tom toto serveru. Co, co třeba se velmi nelíbilo mně, když jsme vlastně testovali tady tuhle technologii, tak ten náš poštovní server, který by implementoval tahle ověřování, tak musí mít prostup na HTTP port do celého internetu. Takže další nějaká bezpečnostní jako zranitelnost potenciální, protože pokud byste na tomhleto, na tom poštovním serveru měli třeba nějaký malware, který komunikuje, přes toto prostředí, což je velmi typické, tak uh, vlastně ho nemůžete úplně dobře blokovat. Třeba přímo na farvolu, na jednoduše pomocí portu 443, ale už musíte třeba používat nějaký komplikovanější proxy a podobně. Uh, co je taky celkem vtipné, tak i když to MTA se to vlastně nevyžaduje, zavedení DNS seku, tak pokud ten DNS -sek tam není, tak to dokážete velmi jednoduše obejít. Respektive pokud jste jako v tom man in the middle útoku a máte, můžete modifikovat i ty DNS dotazy, tak co je jednoduššího než ten text, to je záznam, který říká, že ten server to MTA se to se podporuje, a vyžaduje, tak ho prostě z toho, když tam není DNS, -ek, tak ho prostě smažete, respektive prostě odpovíte třeba, že ten záznam neexistuje a, a, a bez toho DNS to vlastně není úplně možné ověřit. Taky to není podporováno v open source světě, třeba postfix. Pokud se nic nezměnilo, tak podporuje dané přímo, prostě stačí to zapnout v konfiguraci, jak si pak ukážeme ale to MTA se to se na to bylo prostě potřeba využít aplikaci z třetí stran, nějak to propojovat, pro ty prostě zprávce je to komplikované. A ještě další nevýhoda toho MTA se to takže vyžaduje validní certifikát podepsaný uznávanou certifikační autoritou. Google zvažuje, že všechny certifikáty postupně přejdou na maximálně 90 dení, Ono to teda ještě není jako úplně uh, schválené, ale pokud podle mě jako Google něco chce, tak on si to jako v průběhu času prosadí. Uh, takže pro ty zprávce uh, měnit jako certifikáty na samotopo serveru každých 90 dní, to bez, bez, automatizace už nejde. Takže to je taky jako jedna z nevýhod toho, že vlastně všechno musíte mít pak automatizované, jinak... jinak uh, uh, tomu rozumím, jenže ty technologie vše, ještě ne všechny jsou úplně na to připravené a pro ty zprávce, co třeba používají typicky nějaký jako krabici na tu SMTP komunikaci, na nějaké čištění té SMTP komunikace, tak uh, třeba ještě ne všechny podporují tady různě automaticky obnovované certifikáty. Další důvod byl, že uh, přímo to RFC, který zavádí to MTA, se to so, tak říká, že vlastně to MTA se to by se mělo zavádět pouze pokud je jako zavádění dns nepraktické nebo nežádoucí. A co mi připadá jako úplně jako divné, protože opravdu jako Česká republika zrovna v, uh, tady v tomhle ohledu je na tom velmi dobře. Uh, jsme jako jeden z nejlepších států v Evropské unii, který opravdu jako zavádí dns ve velkém. Tady tohle je statistika z Evropské komise, kde tady prostě Česká republika je mezi prvníma třema, prvníma čtyřma státama v tom, jak validujeme dns -ek. Uh, a tady tahle statistika ukazuje zavádění dns jako na doménách. Uh, tady jsme nejlepší v Evropské unii, takže vlastně jako z pohledu České republiky uh, DNS za mě není problém. Navíc pro ty veřejné instituce, tak dokonce právě bylo nějaký nařízení vlády z roku 2015, který pro všechny veřejné instituce vyžaduje uh, dns -ek. Pak jsme se samozřejmě dívali jako na přístup ostatních států a tady jsem opravdu hrdý na to, že jsme se jako stali prvním na světě, kde, uh, který vyžaduje da, dané a další nějaké technické opatření k zabezpečení milové komunikace s zákonem. Máme opravdu jako komplexní regulaci v celé oblasti. Takže uh, tady podle mě můžeme být jako na, na sebe hrdí. Uh, Nizozemsko ono už dlouhodobě jako propaguje zavádění dané, ale oni tam nemají tu možnost toho vymáhat. Uh, prostě je to OK, musíte to mít, ale když to nebudete mít, nic se vám nastane. Maximálně vám napíšeme na nějaký, uh, maximálně vám pošleme dopis a nebo uh, na internetu, na Twitteru prostě budete za, za, za hlupáky. Uh, Německo má celkem komplexní systém, Certifikace e-mailových řešení, ale co jsem pochopil, tak ta certifikace zaprvé není povinná ani pro státní subjekty a, a není asi úplně rozšířená. Co jsem opravdu pochopil, tak je tam jenom pár subjektů, které tu certifikací prošly. Dánsko teď bude zavádět to, že vlastně veřejné instituce od příštího roku budou muset mít publikovaný TLSA záznam, ale zatím ne, nevyžaduje, aby se to, za, to TLSA záznam ověřoval při odesílání zpráv. Estonsko zatím zavádění dané pouze doporučuje a Evropská komise to propaguje a doporučuje. V Americe tak ten přístup je takový, že vlastně v roce 2020 na začátku minulého roku přišel Bílý dům a vlastně jako vláda Spojených států s tím, že vlastně by chtěli zavádět Zero Trust v rámci federálních systémů, a jeden z těch věcí, které tam jako uvádějí v tom dokumentu, tak je to, že vlastně stále není jasné, kterou to cestou se chtějí vydat. Jestli jsem to taky správně pochopil, tak původně jako oni navrhovali tu MTA a STS a pak se je ostatní nejenom státy jako snaží přesvědčit v tom, že to není dobrý nápad a že by se měli spíš vydat cestou dané tak uvidíme, co vím tak od té doby, co tady píšou, že vlastně se bude hledat to řešení a že by s ním měli přijít, tak se ještě vlastně na něho nepřišlo. Zajímavý je přístup Microsoftu, který přišel s tím, že při odesílání e-mailových zpráv už ten TLS záznam kontroluje od roku 2021, Uh, to, že, bude, že budou publikovat TLS A záznam, a vlastně zabezpečí tu komunikaci end-to-end -end, nebo end-to -end, end, -to end mezi těma serverama, uh, tak uh, přišli s tím v roce 2022, že to budou mít. Uh, současný plán Microsoftu je půlka roku 2024, takže uh, zavádí. Proto a u nich je největší problém s tím, než ne, že by tam jako nemohli dát ten TLS a záznam, oni mají největší problém s tím, že vůbec nepodporují dns a jejich domény nejsou podepsané dns -ekem. Jako nerozumím tomu, co jim uh, trvá tak dlouho v zavádění toho dns -e uh, Pro mě to jako naprosto nepředstavitelné, uh, když jako v České republice máme 50 domén zabezpečených, 50 domén, je to jako dlouho vyžadováno a v Americe s tím přicházejí, nebo tady tenhle jako ten největší cloudový poskytovatel s tím bude přicházet po deseti letech téměř. A jaký je ten stav v současné době? Jak jsem na začátku ukazoval v prezentaci, nebo v té prezentaci těch 18 významných institucí v České republice, tak po zavedení toho opatření, téměř jako velmi rychle, se stalo to, že si to opravdu jako napravili. To znamená, už jako nemáme tady v těchto 18 nejvýznamnějších institucích, uh, už mají všechny start TLS, už mají na, dobře nastavený TLS, jako, uh, mají to celkem vyřešené, mají tam třeba nějaký drobné chyby, uh, a, ale většina z nich už jako těch 14 institucí už mělo všechno správně a dokonce 10 z nich měl nastavený ten teles a záznam, takže nějakým způsobem se snažili naplnit to ochranné opatření, které na ně dopadlo. Uh, a když jsme dělali, my to jako pravidelně ověřujeme, jak se vlastně ty uh, organizace, které spadají pod zákon o kybernetické bezpečnosti, tady to opatření plní. A v současné době to vypadá zhruba tak, že 54 regulovaných institucí, které spadají pod ten zákon, tak má zveřejněn uh, TLS a záznam pro po server, což je celkem úspěch. Protože, jak ono se to možná může zdát jako celkem málo, ale opravdu jako hodně těch institucí má e-mail u Microsoftu v Azure a tam, když nějaké řešení jsou, tak to není vůbec po, ne, pohodlné a taky to není ani, uh, má to i nějaké další nevýhody ohledně bezpečnosti. A průměr České republiky je, tady píšu pouze 7%, to znamená, že 7% po serverů v České republice má zveřejněn ten TLS ale záznam, ale jsme v tom druzí na světě, respektive druzí v Evropské unii. Byli jsme první, teď nás předběhlo Dánsko, o to, jedno, o to jeden procentní bod, takže tam musíme znova zabrat a předběhnout je. A když jsem se třeba díval ten bankovní sektor, který je takový jako nejpopulárnější a všichni jako si ty banky říkají, jak jsou jako nejlépe zabezpečené, jak do toho investují peníze, tak z těch největších Šesti bank, tak tu technologii, dané má zavedenou pouze dvě z nich. Některé nemají ani zavedený DNS. -ek. Tady jenom ty grafy z té Evropské komise, tak prostě jsme na tom o, o, 7% nejvě... ano, a jako nejhorší mezi nejlepšími, nebo naopak. A co je skvělé, tak CZNIC dělá statistiky, které publikuje pravidelně na svých webových stránkách, a tam z nějakého důvodu jsme se jako propadli hodně v tom zavádění DNS, a, a není to jako nevypadá to vůbec, že by to zavádění stoupalo. A tady vůbec netuším, čím se to jako stalo nebo v čem je ten problém. O, není to jako úplně dobrý obrázek, že z 11 téměř jsme se dostali někde k 10 a co je taky zajímavé, tak de, ten CZNIC publikuje uh, vlastně statistiky pro jednotlivé registrátory a jak uh, ty domény registrované u jednotlivých registrátorů s tím zaváděním dané jako jsou, tak uh, tady jsem to vytáhl z těch stránek, můžete se na to podívat vlastně sami na, na doméně stats.nik.cz nerozumím třeba, proč ten aktiv 24 nebo Vedos nebo další. Mohla to být samozřejmě nějaká změna v metodologii, nějaká změna v tom ověřování, ale nevíme, co se děje vlastně a proč tady to zavádění moc nefunguje. Jak, jak se na tom vy si můžete ověřit na skvělé stránce internet.nolo, je to ověřovací tool, kde si můžete dát vlastně vaši doménu, doménu vašeho zaměstnavatele, doménu hmm, třeba vašeho freemailového poskytovatele a ověřit si, jak, jak jsou na tom. Ukáže vám to jako jednoduše nějaký procenta. Máte mít, všichni mají mít 100, tak pokud uh, nemají 100, tak se můžete pak dole podívat, jako v čem je ten problém. A, a buď jako pokud jste z práci, tak to samozřejmě napravit, pokud jste uživatelé, tak uh, napsat tomu vašemu poskytovateli, ať zavede to o ty opatření. Co děláme pro zlepšení my? Tak jak jsem říkal, tak my průběžně jako to ověřujeme u těch organizací, které jsou regulované dle zákona. Za nedodržení máme na rozdíl třeba od toho, pokud by to bylo pouze nějaké doporučení nebo nařízení vlády, tak máme možnost udělit pokutu do výše jednoho milionu korun. V současné době ale spíš jako stále ještě upozorňujeme ty správce, to znamená posíláme jim e-maily, případně dopisy s tím seznamem jako informací, co nemají zavedené, aby to do nějaké lhuty zavedli. Určitě tam pomůže zavedení domény gov.cz, kde vlastně ty jednotlivé státní organizace budou muset tuto doménu používat i pro své e-mailové servery, takže my budeme mít vlastně přístup k tím DNS záznamům a budeme moct ověřovat všechny e, servery, zda to mají zavedené správně. Taky se snažíme přesvědčit výrobce technologií a poskytovatele cloudových služeb, aby prostě dané zaváděli. Snažíme se přesvědčovat i ostatní státy v rámci Evropské unie hlavně, protože ten samozřejmě ten český trh je malý a pro ty cloudové poskytovatele prostě oni nebudou něco zavádět jen kvůli České republice, ale pokud by třeba se na tom přístupu vzhodla celá Evropa, tak už to pro ně může být zajímavé. Taky děláme prezentace pro veřejnost, jako je takhle, a, a, ale co, jsem jako, co je teda to důležité říct, tak jako Nukip samotný má přímý vliv pouze na ty regulované služby dle zákona kybernetické bezpečnosti. Pokud tady jsou třeba různé free freemaily další firmy, které pod ten zákon nespadají a podobné jako služby, tak my jako nemáme právní možnost tím cokoliv nařizovat nebo jako říkat, jak to mají dělat samozřejmě můžete něco pro zlepšení udělat i vy. Pokud jste zprávce e-mailového serveru, tak jsem tady nakopíroval pár článků, pak doufám, že ta prezentace bude k dispozici, jakým způsobem to všechno nastavit. Nebo tady, tady to trochu zjednoduším v rámci Postfixu. Stačí zapnout ve dvou občnách zavedení dns a Dane. Uh, to je pro, při odesílání pošty, a když tohle uděláte tak, a máte uh, DNS server, který validuje DNSSEC, uh, tak okamžitě při odesílání zpráv už se bude kontrolovat TLS-A záznam a už aspoň při tom odesílání uh, to budete mít uh, bezpečnější. Uh, samozřejmě pak musí, můžete udělat i tu druhou věc, co znamená, že i to, abyste měli zabezpečené i ty e-maily při přijímání, uh, tak uh, když publikujete ten TLS-A záznam, tak už zase automaticky ty služby, které podporují tu TLS a validaci při odesílání, tak už by měly fungovat. Tady jsem připravil, nebo tady bude to mít odkaz na ten nástroj, kterým si ten TLS a záznam můžete vygenerovat, ale je určitě jako mnoho dalších variant, jakým způsobem to nastavit. A důležitý taky je z mé pohledu jako ověřovat tu funkčnost průběžně, protože prostě pokud se tam něco stane špatného, tak abyste se o tom dozvěděli, že to prostě nefunguje, že nějaký e-maily vám nechodí, protože typicky, jak je ta penetrace tady téhle technologie jako relativně malá, jak toho MTA se to tak toho dané, uh, tak se vám prostě může stát, že vám nedojdou jenom některé e-maily a vy budete jako dlouho, dlouho řešit, jako proč vám některé chodí a některé nechodí a co se děje. Takže je dobrý ta, uh, využít technologii tzv. TLS RPT, kde zase do té DNS záznamu přidáte uh, specifický TXT record, a kdy vám pak na ten e-mail, který tam uvedete, budou chodit notifikace o tom, že, něco se že se něco nepovedlo, z jakého důvodu se to nepovedlo a proč vám nějaký ty e-maily jako nepřišly. Co můžete udělat jako obra uživatel, tak například využijte nástroj internet.0, tam si zadat doménu vašeho poskytovatele e-mailu, nebo když máte třeba nějakého cloudového, tak se tam zadat svoji doménu. A zjistit se, jak je na tom, a pokud tam uvidíte, že to dané nemá, tak mu napsat a říct a zeptat se ho, jako ty plánuje tady tohle zavést. Samozřejmě, pokud komunikujete třeba nějaké citlivé, citlivé, informace s nějakou další firmou, s nějakýma dalšíma lidma, tak můžete otestovat i jejich doménu. A pokud tam uvidíte, že oni to nemají zavedený, uh, tak uh, to můžete, můžete zkusit napsat, ať to třeba zavedou, ať ty vaše komunikace mezi váma jsou zabezpečené. Pokud je tady někdo ze CZNiKu, tak může zavíst to, to že pro domény, které mají zavedené DNS a dané, tak se snižuje cena registrace. Funguje to ve Švýcarsku, Švédsku a v dalších státech Evropské unie. Funguje jim to celkem dobře. Je to zajímavý jako způsob, jak podpořit zavádění tady těchto moderních technologií. Co je pro nás ještě zajímavé a co nás čeká do budoucna, tak vlastně NUKI připravuje nový zákon o kybernetické bezpečnosti, kde, který by měl platit od příštího roku, od listopadu 2024, a nám jako obrovským způsobem zaprvé naroste počet těch regulovaných institucí, které budou muset splňovat ten zákon o kybernetické bezpečnosti. A ještě jsme se úplně nerozhodli, jakým způsobem budeme pro ně zavádět tady tohle ochranné opatření. To znamená, jestli jako bude pro všechny, nebo jakým způsobem to bude fungovat. Takže to ještě musíme zjistit a, a nějak se nad tím zamyslet, protože to současné ochranné opatření budeme muset jako určitě zrušit a vydat nové. A navíc ten nový zákon už ani nepočítá s tím, že by něco jako ochranné opatření existovalo, nějak to přejmenovává, takže i z toho důvodu to budeme muset předělat. Takže nejspíš tohle bylo a bude jediné ochranné opatření v historii zákona kybernetické bezpečnosti, které bylo a bude vydané. Taky bude zajímavé to, pokud by se opravdu třeba ty američané vydali tou cestou MTA se to, se, to by nám prostě narušilo ten náš uh, přístup. A ta komunikace OK by třeba fungovala zabezpečeně v rámci České republiky, v rámci Evropské unie, ale když by jsme psali, nebo když by uživatelé komunikovali s americkýma uh, firmama nebo s americkýma státníma institucemi v rámci M z Evropy, tak by tam to zabezpečení nebylo. Takže asi co budeme muset zkusit, tak přesvědčit ty Američany, aby prostě doporučovali nebo nařídili zavedení dane. A co jsem vlastně taky říkal, tak to je to, že uh, my jsme tady tím zákonem nebo respektive tady tím opatřením nějakým způsobem vyřešili nebo zlepšili zabezpečení komunikace e-mailové mezi státem a státem, když si prostě mezi sebou posílají dvě uh, státní instituce e-maily. Ale jak zabezpečit tu komunikaci mezi občanem a státem. To je třeba, když vy píšete na nějaký úřad, nebo když úřad píše vám, anebo právě s tím přístupem, když české instituce komunikují s nějakými státama v Evropské unii, který tady tyhle technologie ještě prostě buď ani nedoporučují, nebo pouze doporučují, ale rozhodně nejsou jako tak napřed, jako je Česká republika. Já vám děkuji za pozornost a jsem připraven na vaše otázky. A nebo klidně doporučení. A je tady fakt hodně otázek. Tak já s dovolením začnu tady z toho rohu. Děkuji, Bílý ČVUT. Já mám několik otázek, zkusím to případně takových podotknutí, zkusím to vzít jedno po druhém, začal bych poděkováním. Poděkováním za to, že vlastně jste to zákonné opatření vydali, protože třeba v případě mé instituce si myslím, že pouze díky jemu se mně a mým kolegům administrátorům podařilo dotáhnout a zavést D-mark na úrovni ČVUT. Jinak bychom toho asi nedosáhli. Takže děkuji. Otázky. Zkoušeli jste si udělat nějakou statistiku, ať už na úrovni republiky nebo povinných organizací, jak jsme na tom s používáním různě kvalitních certifikátů, ať už platných, neplatných, někdy teď v nedávné době? Myslíte při e-mailové komunikaci? Při e-mailové komunikaci. Uh -huh. uh, my to jako průběžně sledujeme, průběžně to skenujeme, ale nemám tady ty čísla pro vás připravené, takže to bych se, se, se musel zeptat následně třeba na mail a můžeme se podívat do toho nástroje, kterým to skenujeme a můžu vám tyhle čísla dát. Děkuji. Microsoft je jenom poznámka, pro mě osobně velké zklamání. Snažím se tu kauzu sledovat, nasazování DNS seku a ta LSA a tak dále u nich. Pochopil jsem dokonce, že už to několikrát odložili. Narazil jsem i na dokument podepsaný Microsoftem a vámi na náhradní různé postupy. No, ale celkově zklamání. Pod tlakem zkracující se doby certifikátů, teď jste zmiňoval třeba i jenom na toho čtvrt roku, mm -hmm. jak se díváte na přejítí, dejme tomu na Let's Encrypt certifikáty, kde to s tou obnovou je jednodušší. Ono už jenom zkrácení doby platnosti certifikátu na jeden rok je pro administrátory ve větších, řekněme, institucích problémem. No, to je výborný to... dotaz. My jsme ve spolupráci s CZNikem připravili doporučení, které se právě tady těmihle certifikátama zabývá, protože hodně institucí ještě používá různé ty velmi drahé certifikáty typu Extended Validated, které v dnešním světě už nemají moc význam a navíc je tam celkem administrativní složitost jejich obnovování. Takže my jsme ve spolupráci s CZNIC připravili doporučení s tím, že byste právě mělo přecházet na ty automaticky obnovované certifikáty. Nechceme doporučovat žádnou konkrétní společnost nebo implementaci teda doporučujeme implementaci ECME, ale nedoporučujeme žádný, žádnou konkrétní společnost, která ty certifikáty vystavuje. Tohle doporučení jsme už publikovali, ale neveřejně zatím a plánujeme tohle doporučení zveřejnit i na webových stránkách úřadu v nejbližších týdnech. Děkuji všechno. Díky, tak zeptám se další dotaz někde tady v této oblasti. Támhle nahoře, dobře. Já možná jsem špatně poslouchal na začátku, ale hmm. proč ta cesta není implicitní TLS od začátku? Je to kvůli tomu, abych já jako uživatel měl to právo říct si, že na tu bezpečnost kašlu a nepoužiju se vůbec? Jako že byste nastavil váš samotopo server, že pokud by tam to start TLS nebylo. Ne, jako vůbec, od začátku. Jako u HTTPS? Se... Jo, to bylo. Já, jsem se narodil zhruba v tom roce, co to vzniklo, takže já přesně nevím ty důvody, ale co jsem pochopil, tak to je z důvodu zpětné kompatibility, protože to prostě tak bylo nastavené od začátku a jako, když se to nezdá, tak ten IT svět podle mě jako celkem v těchto oblastech dost konzervativní. Tak nevím přesně, proč nebylo zvoleno třeba na nějakým jiným portu, jako net oportunistické, ale prostě TLS by default, a, ale nevím přesně ten důvod, proč se to zkoušelo, netuším. díky. E, já e, narážím na, základ, e, na takovou zásadní věc, že e, sice e, komunikace po internetu jako co, dubě, e, co do důvěryhodnosti, je čím dál tím bezpečnější, e, ale ten obsah se čím dál tím méně e, jako dostává. Prostě Řekněme konkrétně v případě e-mailů. Dobrá, já si na svém domácím klientovi nastavím, že chci výhradně zabezpečnou poštu, mm. ale problém začne v okamžiku, kdy pošlu ten, kdy, kdy pošlu prostě úřadu e-mail a prostě ticho. Nevím, došlo, nedošlo. Hmm. Tady bych asi doporučoval, pokud komunik, komunikujete s nějakým úřadem, tak používat datové schránky, kde ta, přece jenom ta bezpečnost je na něco vyšší úrovni a je tam hlavně právě řešené tady ta ne, nemožnost odmítnout ty doručení, ty zprávy, protože tam samozřejmě fungují doručenky, které přesně pro ten systém to bylo vymyšlené, aby žádný ten úřad pak nemohl říct, že to nedostal. Je tam nějaká auditní stopa. Takže tohle se dá pak jako zpětně zjistit. Takže doporučuji při komunikaci s úřadem využívat primárně datové schránky. Jo. Chtěl jsem se k těm schránkám jako zeptat, jestli nebude k tomu portálu občana, že jestli by nebylo lepší k tomu občanovi jen proslat na jeho osobní e-mail, že tady máš prostě něco z portálu občana a komunikovat jenom přímo přes ten portál. Jestli by to asi nebylo nejlepší, ne, asi nejlepší možnost mezi tím občanem a státem teď rozumím otázce. Jo, jak jste, přestý... říkal o komunikaci toho občana přes ten e-mail, jako mm -hmm. jestli ten e-mail, že jako by mu jenom došel, že tady máš na zabezpečeném portálu občana. Jo, tak to tak funguje, že jo. ty datové schránky k tomu slouží, protože je, jako tam je prostě zabezpečeno to, že, že se nepoužívají e-mailové protokoly a používá se tls prostě při, a, en, při komunikaci s tím serverem a je tam auditní z stopa, ale přeci jenom jako, hm, ty e-maily jsou pohodlnější, jednodušší, rychlejší, takže se stále používají. Ale primárně opravdu ten stát by s tím občanem by měl komunikovat přes datové schránky a i občan se státem by v těch, lepších situacích měl komunikovat přes datové schránky. A pak jsem se chtěl zeptat, jak vlastně donutit lokálního opera, providera pře, přejít na DNS, -ek po případně na IPv6? Nebo je tady nějaká možnost, jak mu prostě asi leda jako obchodně, prostě změnit operátora. No. Prosím, ještě, tak máme čas zhruba tak na poslední dva dotazy, které byly tamhle v té části. Já během toho, než tam dojdu, tak zkusím trošku odpovědět na dotaz, který tady byl ohledně toho, proč se nešifruje pošta v výchozím stavu. Tak když máte v prohoděči adresu, tak tam napíšete to HTTPS a tím říkáte, že to chcete šifrované, ale když máte e-mailovou adresu, tak tam nikde žádné S není. To prostě je jméno, zavináč, doména. Takže nikdo nevymyslel způsob, jak tam napsat S, že byste napsali někam S k tomu zavináči a ono by se to stalo šifrované. Tak to možná důvod, proč se to nedělá jako výchozím stavu. A tady předávám další dotaz. Děkuji, Tomáš Hála. Já, já mám jenom doplnění k tomu slajdu ohledně MTA, SS a, a jeho nevýhod. V případě, že nasazujete tuto technologii a představíte si use case, kdy jste jako hostér, který hostuje e-mailové schránky pro velké množství domén a dejme tomu 10 000 domén u vás něco hostuje, tak v případě protokolu DAIN vy prostě zajistíte ten DNS, který, jak jste říkal, už u nás polovina domén má a vy publikujete pravidlo pro váš jeden MX záznam a tím máte vyřešeno. A v případě MTA STS to pro vás znamená, že musíte udržovat webovou stránku, včetně certifikátů na všech těch desetitisících tisících doménách. A, je to jako řádově úplně jako jiný, jako komplexnější jako problém a pro, prostě pro tyhle ty use case je to téměř jako nepoužitelný. Děkuji za doplnění. Mám dva dotazy. Jeden je, že jsou hodně různé technologie na authentication marks, jako jsou DMARC, DKIM a SPF. Uh -huh. A chtěl bych se zeptat, jestli je opravdu potřeba tolik různé technologie nebo jestli stačí dáne, protože když už je certifikát uložený v DNS pod dáne, jsou tyhle tý, uh, marky vůbec potřebné? Uh, jsou potřebné, oni totiž slouží k něčemu jinému. Uh, ten DANE slouží k zabezpečení té komunikace mezi SMTP serverama, ale tady ty technologie, já to najdu, Samotop, SPF, DKIM a DMARC slouží k zajištění autenticity ze zprávy. Zaprvé nezajišťují žádným způsobem důvěrnost, ale pouze integritu té přenášené zprávy. A je otázka, jestli SPF je stále potřeba, ale protože ta popularita DKIM a DMARC ještě není jako tak vysoká, tak stále se používají to SPF, -ko. do budoucna je možné, že SPF už nebude potřeba, ale je to stále. Jako ty, všechny tyhle tři technologie plus to dané je prostě potřeba. Dobře, děkuji. A ještě bych se chtěl zeptat, jestli je možné podporovat zároveň MTA, STS a dané. Je to možné, to přímo RFC ohledně MTA se to jako tuhle variantu nabízí a je tam napsané to, že v případě, že pokud selže validace dané, tak se, vlastně, a, tak se nemá pokračovat a, v tom MTA a Takže vlastně, když nakonfigurujete oboje, tak to dané má přednost. Je jako důvěryhodnější a lepší. Tak, čas nám bohužel vypršel, ale děkuji moc. Bylo to velice zajímavé povídání, tak díky, děkujeme, moc, jako